Koukejte na to, co tam bude? Oh, je to Jeperlík, jsem Franky, zase jsou další videa. Dneska se podíváme na odhalení pohlaví, ale ne mýho, ne vašeho, ok? Pokud nevíte, o co jde, tak vám to hned řeknu, hned vám to vysvětlím. Když jsem byl já menší, jak to nic takového nebylo, za posledních pár let se to hrozně rozmohlo, nevím, jestli v Česku, ale hlavně v Americe, v zahraničí, do Česka se to zatím jenom dostává, ale jde o to, že prostě jsou dva lidi, co se mají rádi, jsou partneři, mají se moc rádi, tak z nich vznikne miminko, ale potom ta máma většinou chodí k doktoru už potom sama, takže jako první zjistí, jako první ví, jaký to miminko bude mít pohlaví, ok? Prostě jestli to je kluk nebo holka. A ty tátové to většinou neví, nebo nikdo to neví. A v Americe se z toho dělá prostě normálně celý party, normálně se chodí na party, jmenuje se to odhalení pohlaví party. No a tady se potom slaví, za první, že mají miminko, a za druhý se potom ukáže nějakým způsobem, jestli to je kluk nebo holka, na 100%. No a dneska si ukážeme, jakýma všema možnýma způsobama to oni dělají, a hlavně se podíváme na faily, protože to bude velice škololibé. Takže pokud chcete vidět lidi, jak mají špatný den z toho, že mají miminko, pohodlně se usaďte. A pokud se vám to bude líbit, můžete nechat opět like, pokud tady bude 2000 like, tak se vaše odhalení pohlaví nebo kazí, stejně jako jim. Tak to funguje. Tak to tlačítko like funguje, ok. Každopádně, já to nebudu dál zdržovat. A koukneme se na prvního frajera. Prostě nejčastější věc, jak se to dělá, je prostě dort, ok. Jako v Minecraftu, prostě dort. Aby si vyznal někomu lásku, dáš dort. Aby si řekl, jestli je kluk nebo holka, dáš dort. A záleží, jestli je modrej nebo růžovej. Když je růžovej holka, když je modrej kluk. Co v tomto případě? Co se stane tady, když dostane ten manžel dostal růžovej i modrej dohromady? Četl jsem na Redditu prostě nějaký popisky k tomu. A buď to za prvý pokazil ten cukrář, který to dělal, nebo ta cukrářka. A nebo to znamená, že máš dvojčata. Takže velice, jestli kamo... Chápu jeho výraz v obou případech, ale jako vem si, že čeká, že prostě fakt čeká, že budeš mít holčičku nebo kluka nebo chlapečka a najednou máš dvojčata. O můj bože, tvůj život se úplně obrátí. Správně. Tady máme další. Nejdřív se projedeme dorty, ok. Dorty jsou ty nejzásadnější, tady je další dort, který je úplně strašně hloupě udělaný. Prostě, že pistolky nebo mašličky, nebo nevím, co je pebbles. Řekl bych, že to jsou mašličky, ale prostě dát na dort a jako ukázat, že chlapeček je pistolka. WTF, to je tak stupidní a prostě dát vůbec jako pistolku na dětský dort, na dort, kde má být ukázané dítě. Wow. Prostě hned jak to dítě vyleze, tak bude kovboj nebo co? A okay, to je ještě malý fail, to je malý fail. Horší je třeba tohle, ok? Tohle je dokonce zeleno, červeno, bílý, že tam ani není ta správná barva. Jsou tam kvůli něčemu čili papričky. Tady máte prostě mašličku, tady máte čepičku. A je to napsaný, že stick or no stick, to znamená, že prostě klacík nebo žádný klacík, takže prostě naráží na tuhle tu věc. To je tak stupidní. Prasáci to jsou. Prostě nevím, proč tam jsou čili papričky. Ale prostě tuhle ta rodina rozlišuje pohlaví podle klacíku nebo žádného klacíku. Wow. OK. Samozřejmě nesmím zapomenout na DC Spring, či někdy si Spring Eric. I Eric z Viral Brothers dělal epic gender reveal surprise, kdy mu Domča, pokud si pamatuje, jak se jmenuje, hodila mu ten dort jako dobré ráno do pusy. Tak na to nezapomene. Nezapomeň na to, co bude mít za pohlaví to dítě, OK? Tady poprosím cenzuru na zadek. Každopádně, jak můžete vidět, ten dort je modrý, takže jo, mají kluka. Krásný. Jak je z toho veselý nakonec? Jak je z toho veselý? Krásný. Lepší příběh jak Twilight. Hashtag mám rád Erika, OK? Pojď. OK, abychom se dostali od těch dortů, můžeme si pustit tu ten záznam z kamery. Druhá nejčastější věc, jak se to dělá, je praskání balonu, prostě balónek, OK? V balónku máte konfety, jsou tam prostě barevný papírky v tom balónku. Bere se to takhle na tu party a na ty party se to potom slavnostně píchne. Každopádně tuhle ten klučina si řekl, že se na to pěkně vykašle, vyprdne a prostě to rozseká už rovnou. Koukej na to. Běží, a co to? No a vlastně víceméně je po party. Tady ten malý to teď jako pochopil prostě pravděpodobně. Tady na kameře to mají zaznamenaný a jo, už to není překvapení. A navíc nemá teďko čím udělat to překvapení. Takže, když takhle rozbiju ten balon, tady máme ještě jednu ukázku. Takhle dětem se dávají vidličky nebo něco takového. Mamka to takhle teď vždycky je takový černý velký balon a teďko se čeká, aby to rozpíchnul. A teď, bohužel, se někdy stane, že koukejte na její výraz. No jo, všude je růžová. Krásný reveal. Každopádně, když se vám takhle nebo tím předtím stane, že ztratíte balon, můžete to zachránit třeba krabicí, protože krabici nerozpíchnete, ne? Takže takhle se stojí se a potom se ta krabice rozepne a na vás vypadnou konfety, že jo? No, skoro. Kámo, ježiši. Ten nejvtipnější je, že to dítě začne brečet, ale přitom toho dítěte se to ani nedotklo, že ta máma dostala packu od té krabice, no. Wow. Kámo, nejoriginálnější provedení. Aha, počkat, pardon, tady je ještě jedno dítě tady dole. Si všimnete, tady je ještě dole jedno dítě u toho
toho táty tady stojí. A ta krabice dá facku mámě a od té mámy to skočí na to malý dítě, který to normálně povalí na zem. A okej, to je smutný, to je smutný, jdeme dál. Nic se můžeme vrátit, abychom si zlepšili náladu. Vrátíme se k těm sladkostem, vrátíme se tady k těm dortíkům, kterým dokonce do práce mu tu manželka poslala nějaký oficír, nějaký policajt. Mu poslala manželka tady dortíky. Koukejte, jak je z toho úplně. Já bych z toho nějaký Vánoce normálně bych dostal jen tak něčeho nic dortík, ty jo. Že prý chce, aby ho natočila. Že ona chtěla, aby ho natočili. Jenže, co se tady může zvrtnout? Co se tady může zvrtnout, Vašku? Tak čekej. Všichni prostě koukají na to, co to bude. Všichni prostě neví, všichni prostě jsou připravení na to. A on teďko musí zjistit, jestli to je kluk nebo holka. Jak by to asi mohlo zjistit než tím, čím bude ten dortík namazaný, že jo? No, muffin, takový malý dortík, OK? Co by se mohlo pokazit? Vašku, to nám řekni. No, správně. Ten týpek je stejný prase jako já, takže ten dort prostě sežere na jedno sousto a žádný krém neví, takže furt neví, jestli to je holka nebo kluk, takže jo. Byla tam náplň buď růžová nebo bodrá, ale hej, jemu je to jedno, OK? Tady lidi jsou prostě nějakým způsobem kreativní a tuhle ten týpek to chtěl udělat ohňostrojem. Bohužel mu z toho vybouchla celá zahrada normálně, koukejte na to. Tady to už rachtá, tady už to poletí a najednou tady to je to samé místo a tady chybí ten stolek, chybí ten manžel, tady je ta manželka. Doufám, že tuhle to na zemi, doufám, že není ten týpek, že to do něj normálně nevlítlo, ale to je šílený. WTF, to je krásný odhalení pohlaví. No, jdeme radši dál. Guys, jak jsem říkal, lidi jsou fakt kreativní a když vám dojde velký balon, stačí malý balonek, hodit ho někomu, to se dělá docela často, hodíte ho někomu na baseballku prostě, na pálku a on to odpálí a vznikne z toho obrovský oblak barvy, správně. Až na to, když to házíte svýmu manželovi, který neumí odpalovat, tak to dostane do... Dostane to do hlavy týpek za ním, koukejte na to. On prostě chtěl napřáhnout a on ani nemáchnul prostě. A ten balonek se rozbil o hlavu nějakého týpka tam vzadu. Ale všichni teďko ví, že to je kluk. A on z toho má největší radost. WTF, takováhle radost? Ok, tohle to vypadá jako prank. Tohle to vypadá, jako kdyby to bylo domluvený. A je to geniální. Je to naprosto geniální tohleto. Wow, ok. Tohle to byl nakonec, to byl z failu se stala výhra. To bylo krásný, jsem si užil. Ok, jak jsem říkal, fungují černý balonky, ale opět ne. Vždycky. Dokonce tady ten týpek, ten týpek to nesvěřuje žádnému dítěti a i tak se to pokazilo. Jak, Vašku? Sleduj, bráško. Koukejte na to. Co to bude? Je to dort. Můj bože. To je nejkrásnější miminko, co jsem kdy viděl. Wow. Na to se normálně napiju. Dneska nemám vodu, dneska mám džusík, když máme to být odhalovací videjko, tak každopádně jo, nemůžeš míchat odhalování dortem a odhalování balónkem dohromady, tam mají být ty papírky barevný, tam nemá být dort, co to sakra je, co to bude, fuj, cenzura na ten zvuk, to přeskoč, mě by zajímalo, jaký pohlaví to bude, asi prostě majonéza, bude z toho malá majonéza, jeho manželka potom porodí majonézu, to je krásný. OK, tady někdo to vzal na úplně jiný level, to jsem v životě neviděl. A byl normálně letadlo do toho malou nádobu, prostě několika metrovou nádobu na obrovský prach a takhle v poušti to vypustil na barevný nějaký, já nevím, barevný písek, něco takovýho a vypustil to takhle v poušti. Wow. Někdo to prostě bere rád na vyšší level a na druhou stranu se tady nemůže stát nic tak špatného, doufám. Jako můžou se tím červeným pískem zadusit teoreticky červeným prachem nebo co to je vůbec. Barvivem. Ale to je v pohodě, okay, furt lepší, jak tady to video, OK. Furt lepší, jak to ten táta. Normálně jsou tak kreativní, že někdy to dokonce dávají i do dalších míčů, třeba na fotbal. Tu ten táta, jde zjistit, jestli to je kluk nebo holka. Tady máte ten míč, to je on. Koukejte na to, 1v1. Ha! A teď to přijde, už se rozbíhá, už se připravuje, má krásné bodky na to, krásné žabky. Kopne do toho, nádherný, růžová všude, je to holka, každopádně hned, jak do toho kopne, tak spadne. A potukl z němu noha a jo, zlomí si kotník. Tady to máte ještě trochu zblízka, snad to nebude YouTube vadit, tady to máte ještě jednou. Běží, kopne, podskočí, chce to zachránit a už padnul a už se to leduje. Wow, kamo. Vím si, že si potom to dítě, který se narodí, který prostě je tady odhalovaný, to je krásný vzpomínky. Okay, tuhle to naštěstí není tak velký fail, každopádně sledujte to. Tady normálně ta party, tohle je ta party. A tady normálně vidíte krokodýl a to je živý krokodýl. A tuhle ten týpek normálně fackuje, hladí ho, fackuje, drží ho za nos, ten krokodýl nic nedělá. A jak odhalí tady to, je úplně originální a šílený. Wow. Prostě hodí, mají naplněný meloun, nějakou želatinou barevnou, hodí ho do pusy tomu krokodýlovi, ten ho zkousne a díky té barvě té želatiny zjistí. Všichni se to točí, ne asi. Díky tomu zjistí, že to je klub. Wow.
Wow. Koukejte, jaký to má Vánoce, tu to, koukejte, jaký to má Vánoce, tu to paní. Koukejte na ní, tu to v tom modrým, teďka to přijde. Teď, ale, koukejte na ní. Jo. Wow, krásná práce. Opatrně s tím krokodýlem. Wow. Že se nebojí takhle křičet před tím krokodýlem. Nebo tady ten malej týpek, tady ten týpeček se tady z nějakého důvodu začne válet po zemi. Koukejte na něj. Proč? Tady ten týpek v tom modrém tyčku začne válet po zemi. Jakože trochu bych se toho bál, co si budem. No, každopádně, snažili na dortu, mimochodem tohle ten je taky pěkně naprtoukej, kam zmizelo to dítě, proč tady má jenom nohy, tohle je tak divný, to je bizár tohleto, prostě bude to noha, bude to kluk nebo holka, ne, bude to noha, ale vidíte prostě, že začalo to prostě na dortech a dokáže se to dostat prostě až ke krokodýlovi a kousání melounu, přes lítající letadla, přes rozsekávání lidí baseballovou pálkou, wow, můžete mi napsat do komentářů, jestli s tím máte nějaký zkušenosti, jestli to třeba viděli na vlastní oči, nebo jste znali tuhle tu věc. Prostě odhalení pohlaví, faily. To jsem si užil. Na internetu jich možná bude víc, takže pokud byste chtěli vidět pokračování, odhalování pohlaví, faily číslo 2. Mrzně jsem lajka, pokud tady bude, jak jsem říkal, 2000 lajků a hodně komentářů, chceme další díl. Tak ho natočíme co nejdřív, protože tyhle to co si budem, je to docela sranda. Vždycky koukat se na cizí neštěstí, cizí faily je sranda. Každopádně, ještě jedno, pokud se vám líbilo, můžete nechat like, tak odběr na kanál, pokud ještě nemáte, pásit tačítko, odebírat a vám nic neuteklo, tak tady video můžete sdílet vašim kamarádům, kamarádka, dívat se společně a podívat se společně a odhalovací faily a zasmát se cizímu neštěstí. Každopádně, pokud byste nechtěli podpořit ve vytváření dalších videí, dalších srand a blbostí, můžete si pořídit ten merch na kens.cz s hashtagem BeingWeirdIsOK. Hoďte fotku na Instagram, ať vás můžu podcenit. Velice se na to těším a moc krát za to děkuju těm, kteří už si tu ten merch pořídili. Každopádně, doufám, že se vám rychle bylo, doufám, že vás pobavilo, že jste ho procítili, že vás zahrálo na srdíčku nebo něco naučilo. Moc krát děkuji, že se dívali ještě jednou. No a brzy, už za pár hodin u dalšího videa se nás budu těšit zatím krásně. A na sklep!